Povolební vyjednávání o nové krajské vládě na Královéhradecku dostalo konkrétní rozměr. Sociální demokraté se v pátek domluvili na vytvoření koalice s lidovci a evropskými demokraty. Takový postup ostře kritizuje senátor a krajský zastupitel za ČSSD Vladimír Driml. Sociální demokraté se vydali cestou levostředové koalice tak, jak avizovali bezprostředně po volbách. KDU, ČSL i SNKED jsou připraveni program ČSSD dodržet. Dva lidi v radě pro KDU, ČSN a jeden placený výbor a pro SNKED je to jeden člen rady a jeden placený výbor. V takovém případě by Helmut Dohnálek jako jediný obhájil post náměstka hejtmana pro regionální rozvoj. Například sociální sféru by vedl lidovec Vladimír Derner. Dvě křesla odpovídají naší aktuální politické síle a rozložení mandátu zastupitelstvu. Výsledek jednání ostře kritizuje sociální demokrat Vladimír Driml. Varianta s Lubomírem Francem v křesle hejtmana je pro něho nepřípustná. Pokud pan Franc nezvládá tato jednání, netroufá si na menšinovou vládu, pak nemá na čele hejtmana za ČSSD co dělat. To zcela vyloučí a Luboš Franc projevil jako člověk, který má na to, aby byl hejtmanem kraje. Obě strany teď chtějí vyvolat jednání v Praze. Spor uvnitř hradecké ČSSD by měl vyřešit Jiří Paroubek. A musí to být rychle. Nová rada se bude volit 12. listopadu. Jan Dušek, RTA, Hradec Králové.